Dobré ráno, vítejte na Bali. Jak už říkal starý Sokrates, do bazénu nestačí skočit jenom jednou. Fake news tohleto. Přátelé, vítejte u úplně posledního dnu, který tady na Bali máme. Tím, že to byla vlastně spíš taková dovča, toho obsahu moc nevzniklo. Ale říkal jsem si, že dnešek bude nabitej akcí, tak proč vlastně neudělat ten vlog jenom takhle z konce? Ale hlavně vám ukázat, co máme tady na našem Airbnbčku. Vidíte to? Vidíte to? Víte, kdo je tenhle ten člověk? Chtěl postupně zrušit osobní vlastnictví, peníze, ale i rodinu. Chtěl prostě úplně změnit celou společnost. Hrob předsedy má. Podívejte se, jak pinká. Je jako malej andílek, který zabil 50 milionů lidí. To víš, že jo? A ještě jsou tady úžasné věci, jo, jako třeba Sleep, Illuminati oko, taky tu Bombit, a nebo Make Art, Not War. Prostě trash art, jak má být. Čau. Nejdřív jsme vzali shuttle z našeho Airbnbčka s diktátorem a jedeme směr Ubud. Tady někde něco pálí prostě. A náš den jsme odstartovali jak jinak než dobrou kávou. Takhle dobrý bumerang jsem ještě neudělal. A skvělou snídaní v bistru, kde měli takhle úžasný židle. Zastávka číslo 2, půjčovna. Úkol splněn, motorku máme sice za trošičku nekřesťanskou cenu, 100 000, což je jenom $10, ale tady je to nekřesťanská cena. Ještě teda musím představit výpravu. Janča. Ahoj. Tady možná znáte, ahoj. Diego Bigo. And this is Lee. Jancha's boyfriend. Future husband, definitely. So hopefully we'll survive today. A ještě samozřejmě tady až ve svém žlutém triku. Takže jedem, Jančo? Yes. Let's go. Tak zastavili jsme podél silnice jenom s tím, že jako wow, tohle je nádherný výhled, a potom jsme zjistili, že tam nahoře je vyhlídka. Takže to, že tohle je hezká vyhlídka, si asi řekl už někdo před náma, akorát vyjel ještě o kousek dál. Takže pokračujeme dál. Myslím, že tam nebude nic slyšet kvůli tomu větru, ale já to dodabuju potom. Všem vám musím říct jednu věc, že je jako vy nejlepší youtuber. Po hodině a půl jízdy jsme dojeli k jednomu z prvních vodopádů. Tenhle bude takový maličkej, taková malinká předehra k tomu, co přijde za chvíli. Skvělý je, že tu kromě nás nikdo není. Ale vůbec nikdo. Ani dušička. Ani dušička. Ani dušička, možná nějaká mrtvá tady někde. Tohle je tak jako akorát, protože nemáme plavky. Ale voda je skvělá. Touha koupat se pod vodopádem ale byla silnější. Tak já vloguju. Krištof připravuje drona. Lee má taky svýho drona. Janča fotí. A já pro změnu mluvím jako Halina Pavlovská. Aspoň se mi to tak zdá. Tak já vloguju. Krištof připravuje drona. Lee má taky svýho drona. Prostě jsme výprava online aktivních lidí. Ani nejde říct blogerů. Takže privátní vodopád splněno. A frčíme dál. Lee je absolutně skvělý v tom, že umí indonésky, což znamená, že nás nejen neokradou tady na fake registracích v takových podivných stáncích, kde si prostě v džungli, kde jsou dva místní a říkají jenom tady se registrujte k vodopádům a pak zjistíte, že je to jenom skem na turisty. Ale hlavně dokáže zjistit, kam se má jet. Aspoň teda doufám, protože každý nám říká úplně jiný směr. Hello, hello.
Ne všechny věci musí být podvod. Například tohleto super levný ovoce. 20 000 za kilo. Tam se hrabou český supermarkety. Marakuja, OK. To je strašně dobrý, strašně čerstvý. Tak tady nás fakt neobrali, protože za parkování 3 skútrů platíme 2 koruny v přepočtu na český. Velký peníze. Pod kakaovými boby a listy kávovníku se naše výprava pomalu, ale jistě blížila k vodopádu. Tu, Vate, Refal. OK, jdeme na Vate Refal. A na cestu jsme měli i stylový hudební doprovod. Čau, malé, ježišmarja. Všichni jsme si poctivě nakoupili místní mangostý. Vypadá to takhle a chutná to absolutně dokonale. Nom. Přátelé, Second Pool Waterfalls, největší, těžko říct. Vede sem taková zvláštní spleť uliček. Lidi vám tady moc neporadějí. Budou se vám tady chtít vetřít do pozornosti jako nějaký průvodci, ty si vůbec neberte, je to úplně zbytečný. Dá se sem dostat a je to pecka. Za nádherné dronové záběry moc děkuju Krištofovi. Jak asi víte, v České republice jsou v UNESCO například Holašovice, kde se natáčely babovřesky a tady v Indonésii se tím inspirovali. Hello! A natáčeli tady indonéskou verzi babovřesk, která se jmenovala Babi Guling. Zase už keca. Indonéské babovřesky možná neexistují, mají tu ale místo, které je zapsané v UNESCO. A na to se právě teď vypravíme. Ještě předtím ale tankování. Přátelé, dramatický pit stop. Vypadá to, že to bude trvat hodně dlouho tady. Tohle nebude 6,5 vteřiny jako v Formule 1. A takhle tady v malých vesničkách funguje tankování. Tady prostě paní má svůj barel tady vlastní, to se mi líbí. Je trochu znepokojící počet hořlavin tady, jak říká Lee. Natankovali jsme úspěšně a tak byl čas se vydat dál na cestu. Potkali jsme opice a ještě se zastavili na rychlý oběd v restauraci, kde měli takovouhle diskotéku. Za bílého dne. Pak už byl ale čas vydat se na rýžová políčka. Styl, jakým jsou postavená a způsob jejich zavlažování je započítán do světového dědictví UNESCO. Babovřesky se tu ale nenatáčely. Dorazili jsme na, zdá se, poslední zastávku dneška, protože už večer letíme, Lee učí angličtinu a prostě všichni někam spěcháme. Mám tady speciálního hosta, což je velká nějaká srše. Nový zmutovaný druh. Perfektní. Co člověk chce slyšet? Drom padá právě. Jo, teda ani nevím, kde je. Slyším tady jako míru jako pampelišce. Ryb zučí, všechny kolem mučí. A přišlo to nejsmutnější a to je vždycky loučení. Naše cesty se rozešly. Lee, Janču a Krištofa čekala cesta zpět do hlavního města Bali Denpasaru a my jsme vyrazili na hodinovou cestu směr město Ubud. Taky tak nesnášíte loučení. Projeli jsme toho spoustu, celkem 5 hodin jsme strávili dneska na motorce, tady až to zvládnu. Letadlo nám letí za 1, 2, 3, 4,5 hodiny. Takže jsme si dali malou večeři, už tu není, už ji nehledejte. A ještě tady máme místní indonéskou kulturní vložku. No a nás už od téhleté kouzelné chvíle čekala jenom cesta pro hotel na věci, na letiště a pak jsem si dokonce poprvé v životě vyzkoušel, jaké je to letět v businessu Emirates po last minute upgradeu. Každopádně vám moc děkuji za zhlédnutí tohohle videa, pokud se vám líbilo nebo vás inspirovalo, budu moc rád za like a těším se na vás u dalšího videa. Zase ahoj!